Nazdár, vítejte u Angry Birds, strašně cool hry. Tak jsem to byl rozehrál, ale není problém teda od začátku. Tak příběh je hrozně jednoduchý. Ptákům ukradli prasata, vejíčka, oni je chtějí dostat zpátky. A to je všechno. A ptáci je chtějí zabít. Tak když se to jednoduše prostě jak vystřelíte a zničíte prase. Lehký jak facka. Mělo být taky lehký. Spadni. Tak se nějak přesně namíříme. Super. Samozřejmě první level ještě nejsou to pravý. To začne být těžší. Tak jak to vyřešíme, to začneme takhle. Jeď. Sakra. Blbý. To bylo blbý. A nebylo dobrý. V pohodě. To bylo 4. Taky by mělo být v pohodě. Takhle ne, ale. No tak. Chcípni hnusný prase. Dobrý. Ještě jeden pták přežil. No. Asi mohli vyřešit takhle. Tam jen spadne. Spadneme teď. Ještě jednou. Váji, chcípnete. To by mělo být taky v pohodě. Blbý. Si chcípnu na jednu ránu. Dobře, tak asi ne, no. Tak teď. Teď chcípneš. Hezky. Trošku vejš. Ještě trošku vejš. No prčic poslední tak. Hezky. Dobrý. Sedmý level. Super. Dobrý, jsteš. Mrtvej, teď nebe tamto nahoře. A nebo ne. No to bylo hodně blbý tohleto, to jsem nevěděl. No spadni přesně na něj. On hajs. Sebe mě nečekaj, že si povede. Tohleto ale nedám. Sakra, fail. Špatný. Druhý pokus. A ještě líp než předtím. Dobrý, chcípne, už chcípnu. Teď tohle mám ještě na ptáky, jo. No, tak. Ještě trošku. No, po co se hodně nedotklo. A jizla. Dobrý. Ale ten blbý vás to moc nezničilo. No, chcípni, dobrý. Tak a ty tohle. Dobrý, jsem ani nečekal. Super,